Mrzimorská společenská místnost. Přeložila Rydia. Do mrzimorské společenské místnosti se vstupuje ze stejné chodby jako do Bradavické kuchyně. Když projdeme kolem zátiší, které do ní tvoří vstup, narazíme na hromadu velkých sudů, skrytých ve stinné prohlubni na pravé straně chodby. Druhý sud od spodu, prostřední v druhé řadě, se otevře, pokud je na něj zaklepáno v rytmu Helga Mrzimorská. Poznámka autorky: Složitost, či naopak jednoduchost principu vstupu do společenských místností by mohla dát velmi hrubou představu o způsobu uvažování každé koleje. Mrzimor má neměný vchod a vyžaduje rytmické tukání. Zmiozel a Nebelvír vyzývají narušitele přibližně stejně. První má obtížně odhalitelný vstup a měnící se heslo, druhý jej chrání strážcem a měnícími se hesly. Aby si Havraspárští zachovali pověst koleje s nejbystřejšími hlavami v Bradavicích, dveře do jejich společenské místnosti udělí novou intelektuální nebo filozofickou hádanku pokaždé, když člověk zaklepe. Nicméně, z výše uvedeného by se nemělo dospět k závěru, že všichni mrzimorští jsou pouze popletové a truhlíci, ačkoliv tak bývají často krutě popisováni. Z mrzimorské koleje pochází několikero vynikajících mozků. Tyto jemné mysly byly jednoduše spojeny s vynikající trpělivostí, silnou pracovní morálkou a stálostí, všemi tradičními znaky mrzimorské koleje. Zaklepání na špatný sud nebo špatný počet klepnutí spustí obraný systém, sloužící k odpuzení nemrzimorských. Jedno z vík odletí a zmáčí vetřelce odstem. Svažující se zemitý průchod uvnitř sudu míří chvilku vzhůru do útulné kulaté místnosti s nízkým stropem, která připomíná jezevčí doupě. Místnost je vyzdobena ve veselých včelích barvách, žluté a černé, podtržena vyleštěným medově zbarveným dřevem, ze kterého jsou vyrobeny stoly a kulaté dveře vedoucí do dívčích a chlapeckých ložnic, vybavené pohodlnými dřevěnými postelemi s prošívanými přikrývkami. Atmosféru mrzimorské společenské místnosti dotváří hojnost různých rostlin a květin. Kaktusy stojící na dřevěných kruhových policích, zakřivených tak, aby odpovídali stěnám, z nichž mnohý mává a tančí na pozdrav kolem jdoucím. Dále břečťany a kapradiny v měděných květináčích vysících u stropu, jejichž výhonky často pročísnou vlasy. Portrét nad dřevěnou krbovou římsou, ozdobenou řezbami tančících jezevců, zachycuje Helgu Mrzimorskou, jednu ze čtyř zakladatelů bradavické školy, jak připíjí svým studentům z malého zlatého šálku s dvěma oušky. Skrz malá kulatá okna je vidět vlnící se tráva, pampelišky a čas od času i nohy kolem jdoucích. Přestože jsou tato okna posazena tak nízko, v místnosti je vždy cítit slunce. Myšlenky JK Rowlingové Když jsem prvně plánovala sérii, očekávala jsem, že Harry postupně zavítá do všech čtyř společenských místností během jeho času v Bradavicích. Pak nastal okamžik, kdy jsem si uvědomila, že vlastně není důvod, aby navštívil tu mrzimorskou. Nicméně je pro mě skutečná stejně jako ostatní tři a vždy jsem věděla, kam ti mrzimorští jdou, když po vyučování mířili ke kuchyni.